Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek, posloucháte Svobodný vysílač, máme 19 hodin, něco kousek po 19. hodině, jsme tu zpátky s našimi pořady. Zdravím vás tady, vítám vás při našem vysílání a doufejme, že s námi vydržíte po nějakou delší dobu. Nenápadně, ale o to usilovněji se u nás po dlouhé dekády budovala arabská komunita. Od tajných modliteben v 80. letech minulého století až po okázalé mešity v Praze či v Brně. Krůček po krůčku, ale s jasným cílem – dostat se do médií, do škol a ve finále do politiky. Nakonec jsou nemuslimové na kolenou a bojí se cokoliv ceknout, aby je všemocné muslimské autority v lepším případě neoznačili za islamofoby. V tom horším dopadnou jako Charlie Hebdo v roce 2015 anebo dánský karikaturista Kurt Westergaard, zesměšňující Mohameda, na kterého byla vyhlášena fatva. Na druhou stranu zesměšňovat Ježíše, panu Marii či svrhávat jejich sochy je zcela normální a zcela běžné. Až takto jsme se nechali podrobit islámem. Nemilosrdná, brutální ideologie? Nejenom o tom si budeme povídat dnes se Slovankou z blogu, blogerkou z blogu Vox Populi. Slovanko, vítej, hezký večer. Pěkný večer vám i vašim posluchačům. My jsme se po uvážení rozhodli ponechat vám tuto vaši přezdívku a neodhalovat vaši identitu, protože vám už bylo také vyhrožováno mnohokrát v souvislosti s tím, co a o čem píšete a koho si dovolujete kritizovat, což už samo o sobě vypovídá o nějaké atmosféře, která tady ve české společnosti je. K tomu se můžeme také dostat. Nicméně, abychom to vzali od začátku, rozhodli jsme se začít od počátku budování arabské komunity, ještě v bývalém Československu. Dnes se hovoří o různých excesech, kterých se Arabové v České republice dopouštějí, jenomže to jsou pouhé, řekli bychom, viditelné průvodní jevy nebo odlesky toho podhoubí, které tu začínalo růst už v 80. letech minulého století. V ojedinělých případech ještě samozřejmě předtím. Nicméně všechno to začalo pracovními či studijními pobyty u nás. Je to tak? Ano, přesně tak. Já sama si pamatuju dobu těch 80. let zhruba, kdy vlastně byla poměrně značná komunita arabská v Brně. Tam studovali většinou na vojenské škole v té době. No a docela jako bylo dost případů těch mladých místních děvčat, co si ty Araby brali za manžele. Výjimečně se stávalo, že se dokonce přestěhovali i do těch jejich zemí, ale co mě zaráželo už v té době byl fakt, že i přesto, že teda tady tehdy bylo pro ně zřízení, jaksi, kdy oni si nemohli třeba tady volně podnikat, většinou to byly zdůrazněno z bohatších rodin, to nebyli nějací chudáci, že by tady bylo pro ně třeba lepší životní úroveň a tak dále. Takže mě udivovalo už v té době, že většinou zůstávali tady, že se vlastně nestěhovali. Já jsem si myslela, že to je hlavně kvůli tomu, že ty ženy by vlastně šly do podmínek pro ně, prostě do kultury pro ně neslučitelné, ano, že by si těžko zvykali v těch arabských zemích. A vlastně, protože ty, co se tam odstěhovali, co se nám podařilo zjistit, co tam odešli, tak prakticky v ten moment došlo k tomu, že ten manžel se otočil o 180 stupňů. A zatímco tady většinou, oni žili normálně, tak jako neměli tam nějaké jako excesy, nebyli tam, že by žili, jako že by najednou museli nosit hábity a já nevím, jaký hijaby. A to... viděli, že by v podstatě ta Česká republika, česká legislativní jurisdikce tehdy ještě by po nich tvrdě šla v rámci poslapávání práv. Ano, přesně tak. Samozřejmě tehdy nemohli žádný oficiální modlitebny, mešity, nic, to si mohli začít stavět až později. Takže tehdy vlastně, ale už docela bylo zvláštní právě to, že zatímco třeba, když se nějaká slečna vdala za třeba západního cizince, nebo západního Němce, nebo tak odjela tam, šli žít tam k němu, tak tady vlastně zůstávali ti. Arabové tady zůstávali a měli tady ty rodiny a nestěhovali se pryč. Tehdy vůbec mi nedocházel ten pravý důvod, tam mi došel vlastně až o desetiletí později, několik desetiletí. Já bych vám možná, Slovanko, položil ještě otázku, možná jsem jí měl přímo začít, jo, ale to nevadí, když jsme začali tuhletu problematiku, kterou jsme v podstatě plánovali, že ji začneme, ale co vás vlastně inspirovalo k tomu, že jste začala psát blog Vox Populi? Bylo to právě iniciované tímto, že ta česká společnost nějakým způsobem ještě nevystřízlivěla z toho poblouznění, k tomu se potom také dostaneme v rámci určité cool, exotické
islámské ideologie ohledně islámu a to vás v podstatě podnítilo i v rámci toho, co se děje nejenom v islámských zemích, ale i v západní Evropě. Ano, přesně tak. To mě podnítilo, jednak já jsem v té západní Evropě taky pár let žila, dokonce v jedné dneska už docela islamizované zemi. Takže trošku už můžu srovnávat, jak to šlo tam a jak to jde tady. A my tady jdeme vždycky úplně v stejných kolejích. No, my tady opakujeme ty též chyby, co opakovali oni. Já si toho všímám a já vidím, že ti lidi jsou k tomu absolutně slepí. A já vždycky, víte, co mě k tomu nejvíc podnítilo, k tomu, aby začala psát ten blog, právě to, že jsem chodila na různé diskuze a tam jsem si všimla, že třeba právě byl třeba článek, já nevím, o situaci, jaká je teďka v tom Švédsku. Já srovnávám se Švédskem, protože máme společné dvě základní věci. Máme zhruba stejný počet obyvatel a ani Švédové, ani my jsme neměli kolonie. To znamená, my nemáme vlastně tady proč přijímat, jakoby někdo může říkat, třeba to jsou naše koloniální viny, dejme tomu ta Británie, Francie, Holandsko a tak dále, ale proč my nebo Švédové, my jsme měli mít nějaký tady tyhle ty pocity viny, že jo, to není... No, to je třeba Švédové nám zase napadli v roce 1648, proto byl ten Mariánský sloup. No. Ano, proti nám, ano, přesně tak, proti nám, to samozřejmě vím, že jo, to, tady tohle... Ale jako myslím tím ty muslimské země, proč my bychom měli být muslimy? Ono stejně paradoxně třeba i u těch Němců, jo. Já ještě teda když trošku odbočím, protože tomu taky se musím smát vždycky těm Němcům, že oni přijímají převážně muslimy. A že to je údajně nějaká vina, že pocit viny z druhé světové války, že to musí odčinit, ale přece Hitler s muslimy kolaboroval, on byl s nimi přítel, on dokonce islám obdivoval, jo. Takže tady SS, vycvičené SS jednotky Hanžár, takzvané muslimské jednotky, které spolupracovaly právě s Adolfem Hitlerem v Chorvatsku a tak dále tedy. Ano, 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 přesně tak. A Hitler je známá, ta fotka z Hitlera s palestinským muftím, že jo, takže to... Ano, ano, ano. Takže to jsou prostě paradoxy, kdy oni mají prostě pocit viny a oni si tam tahají muslimy, s kterýma... Takže oni vlastně se vrací zpátky, oni se vrátili těch, já nevím, 85 a 70 let zpátky, kdy vlastně oni už tehdy ten islám nějak tomu tíhli, no tak asi Němci to tak mají, ale to jsem už odbočila. Takže zpět k tomu, takže vlastně já jsem si všimla, že tady hodně lidí, když jsou někde diskuze kolem toho Švédska třeba, jo, že tam je opravdu, tam je ta situace šílená, jo, já čtu i ty švédský servery a tam už teda opravdu najít třeba tam něco politicky nekorektně, aby jsem pochopila vůbec, co jde, no tak to je, takže tam opravdu ty znásilnění, to je na denním pořádku, jo, a tady ty záležitosti, to už tam berou jako prostě úplně něco běžného. A když je potom někde článek o nějakých těch hrůznostech, co se tam dějí a tak, tak lidi, no, to jsou blbí ti Švédi. A já říkám, ale pane bože, lidi, vy děláte tady ty stejné chyby. My tady jdeme úplně stejným směrem, jo. Já bych to potom mohla i detailně, jako tady stačí se podívat. My vlastně jsme zhruba tam, kde byli Švédové, jdeme tomu v těch 90. letech. No. Když si to ti lidi vůbec neuvědomují, oni to tady prostě nevidí, jo, že my vlastně tady se vytváří na školách a přes neziskovky a přes multikulty propagandu ten multikulturně uvědomělý člověk, když to tak řeknu. Jo, tady ten co bude jednou vítat, co bude, prostě oni tady ty další generace se vychovávají, ty další generace už se vychovávají tak, aby volili tak, jak je potřeba. A vlastně i ti současní volí tak, jak je potřeba, protože ty současné vlády podporují to školství tak, aby ty mladí tak formoval. Jo. Takže... V podstatě je to takový ten kult modla toho svatého grálu migrace, svatého grálu zeleného Green Dealu a všechny podobné věci, které právě prosazuje Evropská unie. Ano. Ale abychom se tady vrátili a vtiskli tomu pořadu určitých řád a chronologii. Ti Arabové, kteří si brali české nebo slovenské holky, tehdy se nedalo vůbec ještě hovořit o kultu sluníčkářek, protože no tehdy určitě vůbec nikdo ještě pořádně netušil, jakou má žena podřadnou cenu v muslimském světě, ale Arabové se rozhodli po studiu u nás zůstat. Třeba, že si troufnu tvrdit, že třeba v takovém Ománu, Kataru nebo Spojených arabských emirátech ten životní komfort jejich díky penězům a vlivu jejich rozvětvených rodin mohli mít daleko vyšší a život snazší, komfortnější, řekněme. Přesto se oni rozhodli u nás zůstat až na výjimky, ale vzít si své ženy zpět do jejich zemí v podstatě odmítli. Co myslíte, že je k takovým krokům vedlo? Bylo už tehdy v zájmu arabské komunity, protože to je, trošku se pohybujeme na hraně určité konspirace, jestli už tehdy plánovali položit základy té arabské komunity v České republice, v Československu tehdy. Ano, tam právě, já si myslím, že tehdy vůbec jako mi tohle nenapadlo. Samozřejmě, to mi napadlo až po mnoha letech, to až vlastně, dá se říct, tak možná
na posledních pár let. Hmm, to nikoho nenapadlo. No. Poslední desetiletí, když vidím, co se děje, že? Tomu od té invaze, od začátku té invaze, kdy mě teprve začalo docházet, o co tady jde pořádně. Do té doby to bylo jenom tak tušení. Ale opravdu jako dává mi největší smysl tohle, že tady zůstali právě proto, že tady jsme byli absolutně neislamizované území. Jo. Tady prakticky ten islám do té doby nebyl. A v Evropě, v západní Evropě, tam už se to šířilo v té době, že? Takže tady bylo potřeba taky ten základ postavit. A i vlastně z toho důvodu, že tady vlastně zůstávaly ty arabské komunity, tak my třeba nemáme tu hlavní islamizaci ze strany třeba Turecka, jako je to v Německu, v Rakousku, tam jsou hlavními sponzory islamizace Turci, že jo? Ale tady to vlastně už ta arabská komunita z těch 80. let, převážně 70. 80., která tady studovala a zůstala, tak tady vlastně položila ty základy v té době už. Takže to byla ta první generace v podstatě. Ano, ano, dneska už vlastně s odstupem času dá se říct, že jsem o tom přesvědčená, že to byl záměr, že tady zůstávali. Jo? I když oni vlastně tehdy, co jsem jako aspoň já znala těch pár, co tady byli, tak zdánlivě takhle, samozřejmě dneska už vím, že i to je ten styl, jakým se islamizuje, že vlastně se zdálo, že se uměli integrovat. Ono to tak na první pohled vypadalo. Ale to je samozřejmě všechno způsob, jakým se islamizuje, že? Protože pokud jste na zcela neislamizovaném území, kde prakticky není ani promile muslimů, tak se musíte podle toho chovat, že? Aby teda oni vás přijali a abyste mohli ty další muslimy přivádět, protože pak docházelo později ke slučování rodin a tak dále a to už všechno, jedna muslimská rodina, to není jako rodina česká, že jo, takže... To znamená, ty rodiny neměly nějakým způsobem zájem na to, aby se integrovaly, protože v podstatě už velmi snadno získali občanství vlivem stejné generace jejich příbuzných, kteří už právě to občanství měli a kteří si ho potřebovali zasloužit. Zatímco ta rodina právě vlivem třeba nějakých svazků, co se týče vdávání a tak dále, tak už v podstatě nepotřebovali tak si to občanství zasloužit. Nicméně my se tu bavíme o době, kdy socialistický režim zakazoval veřejné modlitevny nebo dokonce mešity, ti muslimové drželi islám v utajení a využívali k modlení nějaké společné byty, ve kterých se scházeli a kde se společně modlili. To v podstatě se jednalo o tu dobu před revolucí, listopadem 1989. Nicméně přišla 90. léta, takzvaná svoboda, takzvaná demokracie. A arabská komunita si postupně začala pokládat ty své základy jaksi oficiálně legálně, legální cestou arabské komunity v České republice. A když si sjedeme ta data, tak to jasně vidíme. 6. května 1994 je u nás založené, nebo bylo u nás založené islámské centrum. 31. prosince 1998 mešita v Brně na ulici Vídeňská. 7. května 1999 byla otevřena největší mešita v Praze v ulici Blacká na Černém mostě, tedy půl roku poté brněnské. Jo? A to je v podstatě bašta islámu v České republice, protože tady na tom Černém mostě, v té ulici Blacká, sídlí ústřední muslimských obcí v České republice, Islámská nadace v Praze, Muslimská obec v Praze a Všeobecný svaz muslimských studentů. Ústřední muslimských obcí v České republice je zastřešující organizací, pod kterou potom spadají tři muslimské organizace v České republice. Muslimská obec v Praze, Muslimská obec v Brně a Muslimská obec v Teplicích. Takže to máme jednak muslimské obce a jednak islámské nadace, protože například v Praze a v Brně jsou muslimské obce i islámské nadace. No a mohli bychom tu zmínit třeba vznik mešity v Hradci Králové na ulici Drahoňovského za 10 milionů korun se špičkovým kamerovým systémem a tak dále. V podstatě takto nerušeně, ještě v 90. letech, když to dáváme dohromady a skládáme všechno, se tu položily základy arabské komunity, tak jak to probíhalo v některých státech, řekněme paralelně na západě o 20-30 let dříve. U nás se ten scénář začal kopírovat v podstatě, už v 90. letech. Ano, ano. U nás už vlastně, dá se říct, my už je pomalinku doháníme, ten západ. V těch 90. letech to začalo, v 90. letech to začalo tím, že už jim povolili mešity, povolili jim výstavy modliteben a dokonce založení obce muslimské, což třeba taková perlička, to možná hodně lidí neví, že zatímco muslimům povolili založení obce, tak třeba buddhisté už o to žádali asi pětkrát a dodnes to povoleno neměli. Aspoň o tom nevím teda, ještě před rokem jim to povoleno neměli. To je taková perlička, kterou třeba hodně lidí tady neví vůbec. Jo? Takže je zvláštní, jak už prostě i ten systém u nás dává tomu islámu, podává ruku. Jo? Jako kdyby prostě ten islám je protěžovaný už třeba tady, jo? Když to srovnáte, že třeba proč tady vadí buddhisté? Taková vstřícnost toho režimu bude zřela, taková zvláštní. Vstřícnost současného režimu, uvědomte si třeba slovo islamofobie. Kdo to znal před 20 lety, že nějak takové slovo existuje? Jo? A nebo slyšeli jste někdy křesťanofobie, slyšeli jste buddhistofobie, hinduistofobie, neslyšeli, že jo? No.
Takže samozřejmě to jsou všechno záležitosti, co už vlastně vedou k té islamizaci. Pomaličku nám mají podsouvat, že my ten islám musíme akceptovat. No. Právě se jednalo o arabském úředníkovi, který by Arabům, kteří přichází a kteří neumí česky, tak by jim pomáhal se zařizováním těch náležitostí ohledně úřadů, kebabáren a tak dále. To jenom dokumentuje a dokazuje, že je tam stálý příliv těch Arabů, kteří neumí česky. Přesně tak, protože potřebovali toho koordinátora na magistrát, proč by potřebovali koordinátora v arabštině, pokud by teda tam nebyl ten příliv. Že jo? Takže logicky tam se počítá s tím. Já počítám s tím, že Brno bude vlastně něco jako dneska je švédské Malmo. To bude prostě obdoba. Tam je právě problém s tou geografickou polohou Brna ve vztahu k Vídni. To je v podstatě vstupní brána Břeclav a Brno, že? Takže tam proudí ten hlavní proud z té Vídně do České republiky a potom dále do Prahy a do Německa. Ano. Takže tady už vlastně jisté ta komunita vlastně z té Vídně. Tady se dokonce ví, že i hodně, to, jak jste sám říkal, na té trase Brno-Břeclav, tak Břeclavsko tady taky jsou docela muslimové v té oblasti Břeclavska nebo vůbec kolem hranic. Takže tady bývaly dokonce na několika místech nelegální halal porážky, kam si jezdili, nebo dokonce i sauny. Pravděpodobně jsou, jako vím, že se říká o tom, že v té oblasti té Jižní Moravy jsou další ještě. Ale to se tak jako proslýchá mezi lidma, to není jako, že bych věděla oficiálně o konkrétních a dokonce možná bych o jedné konkrétní věděla, to se jenom zase říká. Jo. Já nemůžu tady samozřejmě něco, co se spekuluje, že se to říká mezi lidma. Ale jako je vidět, že tady ta komunita z té Vídně je do nějakým kontaktu s komunitou u nás, to bez zesporu, jako. Jako tady byl s námi třeba případ z Jižní Moravy, kdy tady to není jenom o tom, ale třeba byl tady, jsem o tom psala v jednom svém blogu, případ z Jižní Moravy, kdy tady vlastně cigáni prodávali svoje dcery Turkům ve Vídni, takže i to je. Ano. A to byla nějaká potvrzená záležitost třeba i mediálně? Nechali si platit naturáliema různě, jo, takže... Ani 10 velbloudů, jo? No, to asi ne. Tak tady možná tady budou, jak je tady to sucho, tak možná tady potom budou za chvíli mít ty velbloudy. Ano, přesně tak, to bych se taky nedivil. I znám případ třeba české cigánky, která si vzala muslima, takže myslím, že ta komunita bude na ten islám hodně inklinovat, protože co mám třeba informace, tak co jsem se dozvěděla třeba v Bulharsku, hodně tam cigánská komunita jako konvertuje k islámu. Přece jenom i zjistili, že to má výhody, navíc tam je těch muslimů nepoměrně víc. Jo. Takže tam, kde jsou ty větší komunity cigánské, oni opravdu, jako tam není problém, aby oni je k tomu svedli, k té konverzi k islámu. Takže. My jsou celkem labilní a mohou rodit děti a nemusí se starat, co bude zítra. Muslim potřebuje co nejvíc děti. Hlavně, no, takže tam. Jasně, to je společné pro ty dvě komunity. Nicméně, kdy myslíte, že u nás začalo procitání z těch iluzí o exotickém islámu, takové té romantické představě o lákavém atraktivním způsobu života, důraz kladený na rodinu, sounáležitost, soudržnost, trochu toho modlení na koberečku, tváří na východ k Mekce, wow, to je takové cool, takové ty atributy. Kdy myslíte, že ta česká společnost začala procitat z takového toho poplouznění, co do exotiky islámu? Bylo to s příchodem migrační krize v roce 2015, nebo už i dříve tady probíhalo? Já myslím, že první, jako, jak začaly ty první útoky vlastně v tom západním světě, že jo? Takže si začali uvědomovat, že ten islám, že tam něco asi není úplně v pořádku. Ale já si myslím, že do dneška drtivá většina lidí vůbec si neuvědomuje, co to je. A základní problém je, že většina lidí považuje islám za náboženství. Jo? A dokud si lidi nedokážou uvědomit, že není náboženství, ale je to ideologie, jo, protože je tam součástí šaria, právo šaria. Jo. A cílem vlastně islámu je nastolení všesvětového práva šaria. To znamená, aby byla šaria úplně všude, tedy i u nás. Jo. Někdo si myslí, já třeba čtu i takhle, to, co ti lidi si v těch diskuzích myslí, tam se nejvíc dozvíte. A oni, hodně lidí si myslí, že nás se to vůbec netýká, že nás to nějakým způsobem obejde. Jo. Že prostě kolem nás budou teda ty chalífáty, ale my budeme tady taková jako výspa, kde ten islám nebude. Jako přitom já tady nevidím jedinou známku toho, která by ukazovala na to, že se tohle u nás nestane. No. My jdeme s tím stejným směrem, že máme zpoždění, tím to nic neznamená. To zpoždění můžeme velice rychle dohnat. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Naším hostem je blogerka Slovanka z Vox Populi, blogu Vox Populi. Povídáme si o islámu, o islamizaci České republiky i potažmo v kontextu celé Evropy. Hezký večer.
Blogger, po písničce jdeme dál. Slovanka, blogerka z blogu Vox Populi je naším hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My pokračujeme dále v našem povídání. Jak se začaly postupně ty islamizační tendence odrážet v české politice? To je taky zajímavé téma. To se mi hrozně líbí, protože tady to je možné mapovat na rozdíl právě od těch šedých clon, mlhavých clon, nekonkrétních informací ohledně islamských muslimských komunit. Vzpomínáme si na jeden případ v roce 2007, tehdy nám už v hlavě rozblikalo varovné světélko na katarského prince jménem Hamid bin Abdel Sani. Byl na základě odborného posudku tehdejšího děkana práv v Plzni Milana Kindla vydaný z Česka do Kataru a tam potom bylo zastaveno jeho trestní stíhání za sexuální styk s mladistvými dívkami v České republice. Z tohoto posudku měl vycházet tehdejší ministr spravedlnosti Pavel Němec. Ovšem některé informace poukazují na Dagmar Havlovou, která se v tom měla také nějakým způsobem angažovat. Jsou to samozřejmě absolutně nepotvrzené informace tyto, ale říká se to, což je samozřejmě nepotvrzené, ale bylo by to vcelku logické, protože Dagmar Havlová byla často spatřena na různých společenských akcích společně v doprovodu s Fawadem Nadrim, šéfem česko-afgánské obchodní komory. Fawad Nadry podporuje a spolupracuje s nadací Vize 97 Dagmar Havlové a s tímto koněm Havlérky, který také podporuje Karla Janečka mimochodem, jednal i předseda SPD Tomio Okamura. Takže ty vazby a souvislosti sahají poměrně výrazně i do vrcholové politiky, až na Andreje Babiše, jehož holding Agrofert má třeba halal certifikáty, například Babišova mlékárna Hlinsko Enko, to potvrdil i tiskový mluvčí Agrofertu Karel Hanzelka mimochodem. To znamená, že tyto vazby sahají opravdu až do vrcholové politiky, že? No tak určitě, protože pokud by politici nevycházeli nějak tomu islámu u nás vstříc, tak by tam vlastně ten islám by se tady nemohl ani usazovat. Vy jste třeba uvedl tam ten případ katarského prince a já bych se ještě připomněla případ, já nevím, teď asi 10bodnými ranami ubodané za sebe vražděné dívky v Praze, jestli si pamatujete, z přítomnosti muslima. To je Anety K. A myslím, že on se jmenoval nějak Ibrahim Cosi. Já to jméno taky teď přesně, ale zase byl to muslim, byl přítomný u toho, jak ona se údajně ubodala, ano. Takže přitom my víme, jak milují muslimové nože, že jo. Takže víc nemusíme říkat. Tak jako tady toto stačí pro představu, jak je vztah justice k zločinům vlastně muslimů. A to je ale po celé Evropě. A je to už dlouhodobá záležitost. Není to něco, že by to bylo teď chvilku. Totiž ohledně Andreje Babiše, to je také velmi zajímavé. Myslíte, že s tou mlékárnou Enko, tak to je pouze ojedinělý případ, nebo jste se dostala k nějakým dalším informacím, které dokazují, že Babišovy firmy od Agrofertu mají více těch takzvaných halal certifikátů? Tak určitě tam bude víc těch halal certifikátů. Problém je, že takhle to jednoduše nelze zjistit. Maximálně by se to dalo zjistit podle toho, kdyby si někdo dal opravdu tu práci prohlížet transparentní účet muslimské obce, kam se posílají tady ty platby, že za ty halal certifikáty, pak se to dá dohledat podle firm, co tam ty platby posílají. Pak samozřejmě jedině, pokud to jde na vývoz, není to u nás vůbec prodej, tak se to nemusíme dozvědět, pokud vyloženě nepracujete v té výrobě. Jo, takže tam není to tak jednoduché, ale pokud má jedna firma halal certifikáty, je vysoká pravděpodobnost, že to mají všechny, protože dneska opravdu těch potravinářských firm, co mají halal certifikáty, je strašně moc. A ono vybrat si takovou, třeba říct si, budu kupovat jenom od těch firm, co nemají halal certifikáty, to není úplně jednoduchý. Jo? Protože to byste v tom obchodě strávili opravdu dlouhou dobu studováním obalu, jestli tam teda ten halal certifikát je nebo není. Navíc třeba je známý, že takový ty asijské země jako Čína a podobně, tak ty dokonce ty halal certifikáty mají jako sfalšovaný často, že oni vůbec to halal není, ale dají to tam jenom tak to tam natisknou, aby teda to tak vypadalo, že to je halal a ono to halal není, takže, ale u nás teda jako tady opravdu ty halal většinou jsou, takže tam opravdu těch firm určitě bude podstatně víc. No, tak mimo to tady máme samozřejmě u nás na našem území halal jatka legální a tak dále, takže tam právě je potřeba si uvědomit, že ty firmy vůbec, co mají halal certifikáty, samozřejmě všichni těch Babišových firm, tak že ty firmy tím, že platí vlastně ty dávky, jo, ty daně jakýsi za ten halal certifikát, takže ty peníze, ty muslimské obce jdou na různý účely. Jo. A to ne zrovna pro nás povzbuzující účely, bych tak řekla. Jo. Jednak samozřejmě na islamizaci, na další výstavby mešit, ale víme, nač třeba posílal peníze Samer Šehadek, že nedávno odsouzený na 10 let za podporu terorismu. Ten případ určitě všichni znají.
A ten taky, to byly taky peníze vybrané takhle jednak od muslimů, ale i tady vlastně z těch certifikátů pravděpodobně tam určitě to bylo, prostě byly to peníze od muslimů a muslimské obce a ty peníze šly vlastně na terorismus, šly na podporu organizace, která spolupracuje úzce s Al-Kaidou. Takže pokud to je to tež, jako nebo když si koupíte, já nevím, někde kebab, tak tam taky jakýsi procento jde tady na tyhle účely. Takže pak si můžete říct, já jsem si koupil kebab, jo, ale zaplatil jsem si tam hezky Al-Kaidu, takže to je tak. Tak, to jsou takzvané zakáty. Ano, ano, přesně tak. Takže tady je problém, že prostě lidi si musí uvědomit, že sami kolikrát tu islamizaci podporují, už třeba tím, že podporují tady ty výrobky, že to nakoupí a teďka uvědomte si, prosím vás, když se jdete pro kebab a ty kebabárny, to je další věc, u které bych se chtěla zastavit, prosím vás. Jako to já chápu, že třeba lidi se nemají přehled o tom, že se tady ta muslimská komunita obrovským způsobem přibývá po celé republice. Toho si nikdo nemusí všimnout samozřejmě. Pokud, ale čeho si prosím vás lidi musíte všimnout, tak jsou ty kebabárny. Já můžu uvést třeba příklad. Nejbližší okresní město před 6 lety mělo první kebabárnu. První kebabárna před 6 lety. Do té doby tam nebyla jediná kebabárna. Dneska už jich tam je 5 nebo 6. A to jako musíte vidět všichni ve svém okolí, co máte nejbližší okresní, ale dneska to není jenom na okresních, ale takový ty střediskové obce už mají i kebabárně dokonce. Jo. Nemluvím o velkoměstech tam vůbec, jako jo, to, o těch ani nemluvím, takže to je hlavní atribut toho, že se země islamizuje. Vidíte, že rostou kebabárny. Ale většina lidí to vůbec jakoby nějak nepovažuje za problém. Jo? Málo komu to dojde, že to je jeden z těch atributů. Vy nevidíte modlitebny. Modlitebny, spousta modliteben tady může být tajných a je 100%. A nemusíte o nich vědět, protože to nikde není zvenku psaný, že tam je modlitebna. To může být pronajatý byt, to může být cokoliv. Ale kebabárny vidíte prostě. Kebabárny jsou vidět, takže... Kebabárny jsou vidět a je to úplně stejná paralela jako třeba v 90. letech, kdy přišli Američané, bylo po revoluci a začali tady růst McDonaldy. Ano. A tím, jak rostly McDonaldy, tak se vidělo, jaký tu máme v podstatě vliv amerických koncernů, amerických firm. A jakým způsobem tady začaly růst McDonaldy. To je úplně normální. Pokud nějaká země proniká někam, tak si sebou bere samozřejmě i své kulturní průvodní znaky a jevy, firmy, business, investory a tak dále, a kteří dělají poptávku tomu trhu. A pokud je poptávka po kebabech, tak samozřejmě vznikají kebaby. Pokud by poptávka nebyla, to byla poptávka přece jenom poprvé právě od Arabů, od muslimů, teprve vznikly kebabárny a potom samozřejmě se na to začala nabalovat česká komunita. Češi začali chodit do kebabů a tak dále, ale v podstatě ta poptávka byla iniciovaná arabskou komunitou, logicky. No a samozřejmě můžeme hovořit i o Havelových platbách, bezhotovostních platbách a v podstatě transferu peněz, záložen peněz, čemuž účelu v podstatě kebabárny na Blízkém středním východě slouží. Je to zcela běžný způsob překovávání a transferu peněz, to znamená, není možné se domnívat, že kebabárny na západní Evropě by sloužily účelu jinému. Ano, samozřejmě, to určitě. A ještě právě to, jakým způsobem, jak rychle rostou, jak rychle jejich počty zrůstají, to úplně jasně ukazuje i vzrůstající počty muslimů. To znamená, vy, jak můžete vidět, že u vás v okolí prostě se objevila nová kebabárna, musí tam být muslimové, musí tam být muslimská komunita. A jakmile se objeví další, prostě znamená to, že zase se to o něco rozšířilo. Takže to je potřeba na tohle to dávat pozor. A samozřejmě tohle bojkotovat ty kebabárny, protože když se podívám, to je plný mladých lidí. Jo. Takže prakticky víš, to ještě kdo tam jde, tak to vlastně podporuje tady to všechno. Takže já třeba mám vyhlídnutý jeden kebab tady, ale ten vlastní Gruzínci a jsou tam Gruzínci, jo, to vůbec není arabský, to znamená, když si třeba ověříme vlastnickou strukturu toho kebabu, který tam právě že máme, protože je povinnost mít ičo na dveřích nebo prostě někde na nějakém viditelném místě mít ičo. To znamená, my si to potom v tom rejstříku můžeme ověřit, kdo ten kebab vlastní a pokud to vlastní, samozřejmě tam může být nějaký nastrčený majitel, jo, bílý kůň a tak dále, za kterým stojí arabští investoři, ale ten kebab, co tady mám třeba vyhlídnutý, ten vlastní Gruzínci, ten kebab je vynikající a nesmírně dobrý. Jo. Třeba jako Češi dělají taky dobrý hamburgery, že jo, a původně to americký.
americký produkt. Samozřejmě, jak se dá všechno ověřit, že tam není problém, většinou oni to mají už na té vývězce. A co jsem si třeba zjistila, u nás to mají Turci tady, takže Turci to už zase nebrat, jo? Nebrat, ano. Nebrat, nekupovat. Jo, takže to si musíte zjistit ve svém okolí, kdo to vlastní. Pokud máte blízko kebab, tak samozřejmě, že jo, oni jsou to, tady třeba po Evropě jsou hodně mývají kebaby kurdové a nevím co všechno, jo, tady to je, to může být různá národnost, ale no, v podstatě ten rozdíl zase není tak markantní, k tomu se dostaneme potom, nedávno se právě řezali Turkové a Kurdové mezi sebou. Kurdové. Jsou to všechno muslimové, já to říkám, někdo to prostě rozděluje, já to nerozděluju, protože já když sleduju, třeba hodně sleduju tu kriminalitu na západě, v západní Evropě. A musím říct, že nemalou část těch znásilnění a podobně mají na svědomí Kurdové, takže jedno jestli z Iráku nebo ze Sýrie, prostě z té kurdské oblasti Kurdové. Takže je to zase muslim prostě, jak je to muslim, tak... Bohužel ta data nám to jednoznačně nasvědčují, že ta kriminalita a vzrůst kriminality, vzrůst násilnění, vzrůst drobných pouličních krádeží, loupeží, přepadení a tak dále, tak mají na svědomí z velkého procenta zástupci arabské komunity, ať se jedná o muslima, ať se jedná o Kurdy, prostě je to tak, to se hold nedá nic dělat a nikdo to nějakým způsobem neokecá. Nicméně, já bych se vrátil ještě do České republiky, abychom to dokončili a potom se právě vrhneme na tu kriminalitu na západní Evropě, protože vy máte neskutečně podrobná data o tom, sledujete ty věci, pokud se někdo podívá na váš blog Vox Populi, tak tam najde opravdu neskutečné množství informací. Já jsem proto vás kontaktoval, protože jsem byl ohromený, kolik informací vy dokážete nazbírat za jeden den pouhý. Nicméně v rámci Andreje Babiše, kterého jsme tady zmínili, jeho o 7 let mladší bratr Alexandr Babiš je členem Česko-arabské obchodní komory Czech Gulf Business Council. A tuto komoru vede pražský advokát právník Robert Pergl, který má úzké vazby na lobbysty napojené na ODS, Tomáše Hrdličku a Romana Janouška. Robert Pergl byl spolužákem Tomáše Hrdličky na střední škole a odtud se datuje jejich trvalé přátelství. A právník Robert Pergl je také předsedou komory administrátorů veřejných zakázek a taktéž členem expertní skupiny Ministerstva pro místní rozvoj k zákonu o veřejných zakázkách. A právě bratr Andreje Babiše, Alexandr Babiš, byl do představenstva té Česko-arabské obchodní komory angažovaný jako prodloužená ruka českých i arabských biznismenů směrem k Andreji Babišovi. Třeba zmíníme Petra Bendla. Bývalý středočeský hejtman Petr Bendl, dříve ministr zemědělství ODS, aktuálně od 6. února 2014 člen dozorčí rady VZP. Ale Petr Bendl se obchody v Perském zálivu začal aktivně zajímat, podnikl tam i několik cest. Petr Bendl byl od 20. ledna 2015 do 26. října 2017 poslanecké sněmovně členem meziparlamentní skupiny států středního východu mimochodem, to znamená Kuwait, Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty, Jordánsko, Sýrie, Jemen, Libanon, Irák a Palestina. A kromě šéfa té Česko-arabské obchodní komory, advokáta Roberta Pergla, mají také obchodní zájmy s Araby vedle Petra Bendla i Petr Závodský. To je taky zajímavá postava. Petr Závodský udržuje čilé vztahy s obchodníky z Perského zálivu přes 15 let. Už v roce 2000 se stal prezidentem a předsedou správní rady Slovensko-irácké obchodní komory. Poté působil jako poradce na slovenských ministerstvech hospodářství a zahraničních věcí. A následně se přesunul do Česka. A tento Petr Závodský byl mimo jiné poradcem právě Petra Bendla, ODS, jak se to všechno krásně propojuje, Jana Mládka, bývalého ministra průmyslu a obchodu ČSSD, anebo také Pavla Bělobrátka, jako bývalého vicepremiéra pro vědu, výzkum a inovace KDU ČSL. Také měl úzké vazby na nejbližší poradkyni Mirka Topolánka Gabrielu Cloudovou. Jan Mládek ČSSD třeba navštívil Kuwait v listopadu 2015 v rámci navázání biznesu a zakázek na obou stranách. Tady opravdu vidíme, že ty kontakty jsou opravdu velmi mohutné. Je vidět, že ta vysoká politika je tím prosáklá přímo tady těma vazbama. A právě to bych navázala i na tu současnou politiku, protože to bylo už spíš z let předchozích a vlastně v letošním roce došlo dokonce k uzavření nadstandardních smluv se Saudskou Arábií. No to většina lidí vůbec neví. O tom nám povězte podrobně, to mě hodně zajímá. Byl to leden 2020. Ano, letos v lednu, pak se to vlastně, a příliš se o tom vůbec nemluvilo, byla to taková malá zprávička jenom, jako kdyby to nebylo vůbec důležité, jenom že já tam vidím docela důležité záležitosti samozřejmě, pokud tam byly, já nevím, vzájemně
na obchodní a tak dále. Ale pokud tam třeba bylo zbrojení, že, tak tam samozřejmě víme, že Saudské Arábii dodáváme zbraně, aby mohli zabíjet Jemence a podobně, to už jako případně, aby mohli zásobit ISIS, Al-Kaidu a jejich další kamarádičky. Takže takhle si hezky nepřímo dodáváme zbraně teroristům. To je jedna věc, ale co ještě důležitější možná, tak další věc je ta, že tam uzavírali i smlouvy z oblasti třeba zdravotnictví, v oblasti turismu. A my víme, jaký zájem mají Arabové, konkrétně právě ze Saudské Arábie, o naše lázně. Jo. A uvádí se přímo v těch smlouvách, že se jedná o nadstandardní smlouvy. Dokonce na takové úrovni, na jaké ještě zatím tady nebyly. Jo, že prakticky jedná se o skutečně nadstandardní spolupráci. A co teda mě na tom přišlo trošičku, už je to jenom tak spíš jako na okraj, co mi přišlo zajímavé, tak oni to zdůvodňovali tím, že ty nadstandardní vztahy můžeme uzavřít proto, že se začíná Saudská Arábie údajně liberalizovat. Údajně liberalizovat. Přitom tam měli tolik poprav jako nikdy poslední rok. Jo. Rekordní počet poprav, no, tak to je jenom tak na okraj. A jejich liberalizace, to je jenom tak pro zajímavost, spočívala v tom, že dovolili ženám řídit a že jim dovolili chodit na fotbalové zápasy do ženské sekce, prosím. Ano, to je ta liberalizace. Ano, ano, to je totiž pravda, že jim tam sice dovolili řídit ženám, ale nedovolili jim dělat si řidičák. To museli dělat právě v sousední zemi. To je takový to jako paradox. Ano, to je další věc. Ano, přesně tak. A teď si vemte, že řeknete liberalizuje, neliberalizuje se to, protože oni jenom prostě si zjistili, že tady tohle můžou tím ženským vlastně dovolit, protože když si vezmete, oni tam vyznávají právo šaria a dokonce do důsledku to tam plní, že? A když si to vezmete, tak to vlastně není vůbec nic proti právu šaria dovolit ženským řídit, protože právo šaria z dob Mohameda, že? Vzpomeňte si, tak za rok Mohameda nebyly auta. Byly tam nějaký auta, byly tam fotbalový zápasy za Mohameda. No nebyly tam auta. Jako já nevím, že by někde, nepamatuju si, že bych někdy četla, že by někde byla pasáž, žena nesmí řídit velblouda třeba, jako jo, v Koránu. To tam nikde není. Jo. Takže to, že tam ženským dovolili, teda když si někde ten pokoutně ten řidičák udělají, řídit to auto dokonce, jo. Tak to jenom je prostě o tom, že tady vlastně se nějak nespronevěřují svýmu lži proroku Muhammadovi. Tady prostě jenom vychází vstříc tomu západu, aby měl teda pocit a aby tady si říkali, ježišmarja, no ty jsou dobří, oni těm ženským dokonce už dovolili řídit auto a můžou se koukat na fotbal, na stadionu, teda v ženské sekci, protože oni nesmí k ním blízko žádní cizí muži, že? Ale můžou prostě, jo, a jenom samozřejmě vyhrazenou dobu a tak dále. A prostě teďka celý západ si může padnout na zadek, jo, oni se tam liberalizovali, jo. Co to je za liberalizaci, pane bože? To je totiž něco podobného, jako když v západní Evropě si stěžují na to kvílení muezínu z těch amplionů na mešitách do všech směrů, mají to vyhulené na maximum a v podstatě ti muslimové vědí, kdy nastává ten čas modlitby pětkrát denně a mají dokonce i chytré aplikace, které jim to ukazují, jo, že je teď čas na modlitbu, dokonce jim naznačují směr na východ k Mekce, jo, kam se mají obličejem natočit a tak dále. To znamená, ty ampliony jsou znakem jakési superiorace nad vlády, dominance muslimů, protože oni nepotřebují mít ty ampliony, které vyřvávají toho muezína 5-10 minut mezi těmi nevěřícími káfery takzvanými. Oni to nepotřebují. V podstatě i za dob Mohameda žádné ampliony také nebyly, stejně jako ty automobily anebo fotbalové zápasy. To znamená, že to jsou atributy, které akorát dávají na srozuměnou těm nevěřícím kafirům. Ano, jsme tady, islamizujeme a musíte nás vyslechnout, protože my jsme tady. To znamená, přecházejí z defenzivy do ofenzivy, z obrany do útoku. Ano, přesně tak. A nejhorší na tom je, že prostě spousta lidí toho ještě vůbec nechápe, protože tady je potřeba pochopit tu podstatu islámu. Podstata islámu je v tom, a to je prostě úkol každého pravověrného muslima, islamizovat ještě neislamizované území a zavést všesvětové právo šaria. No. Takže to si prosím vás je potřeba uvědomit, že prostě i ten muslim, když se třeba ze začátku zdá, že on vypadá velice příjemně, on přece se chová tak hezky, tak pěkně, jo, on se chová přátelsky. I to je součást vlastně té islamizace. On se musí tak chovat, pokud je na neislamizovaném území a pokud není nějakým v tom svém getu a tak dále. Jo. Takže tam je potřebuje zejména vybudovat důvěru mezi nevěřícími, ano, to znamená, že se chová podbízivě, distingovaně a tak dále. Ano, ano, to je takzvaná taky a to je prostě přetvářka, kterou se muslim učí od malička. On se už, když začíná vnímat svět, tak ho učí nenávidět bezvěrce.
nenávisti k nám ho učí, ale na druhou stranu ho učí, teda aby se uměl přetvařovat, pokud žije samozřejmě v té zemi bez věrců. Jo. On musí se naučit přetvařovat. Zase bych mohla z našeho prostředí vybrat opět toho Čehadeha, bych vybrala. Ten Samer Čeharek byl to též. Ten se tady dokonce narodil, jo, původem Palestinec, vlastně jeho otec Palestinec, zase jeden z těch pozůstatků těch 70. 80. let. A byl tady dokonce dávaný jako příklad plně integrovaného muslima. Prostě muslima, co je úplně normálně, se dokáže žít jako my ostatní. Jo. Dokonce taková zajímavost, taková perlička. V době, když na veřejnoprávní českém rozhlase ho představovali jako prostě toho úplně plně integrovaného muslima, on tam mluvil o krásách islámu a jak teda my teda ten islám špatně chápeme. No, a oni ukazovali, podívejte se, to jsou ti hodní muslimové, prostě ty musíte milovat, prostě vidíte, že jo, a ukazovali ho teda jako úplně ten příklad úplně vzorového muslima. Tak přesně v tu stejnou dobu už posílal peníze pobočce Al-Kaidi a v tu stejnou dobu už kupoval zbraně. To byl ten rok, kdy jeho bratr s manželkou, no, odjížděli vlastně do té Sýrie údajně někam mezi ty bojovníky Al-Kaidi nebo nějaké tady té podobné bojůvky. Takže prakticky Free Syrian Army, to znamená osvobozená syrská armáda, tak nějak se to jmenovalo. To je prostě jedna z těch, jak je tam ještě ta Anusra, Al-Kaida, ale všechno prostě to spadá pod tu, dá se říct, že to všechno spadá pod tady tu Al-Kaidu. Nebo jsou to sympatizanti. Takže tady je prostě podstatné ale to, že oni, naše veřejnoprávní média dokonce, ukazují, jo, média, které si my musíme platit, prosím vás, ukazují nám tady muslimy jako hodný, milý a dokonce i v situaci, kdy v stejnou dobu, prakticky v ten týž rok, v tuto dobu, už tam dává dohromady peníze tady pro teroristy a ještě vyzbrojuje teda další dva teroristy tady od nás. Takže prosím vás, jako už to je ten příklad toho, že žádnému muslimovi tady nemůžete věřit. Jo, to je právě ten základ. Jako říct, já jsem opravdu hodně často slyšela, já znám hodnýho muslima. Jo, já to slyším pořád někde, nebo pořád někdo někde píše, nebo tak. Ale pokud je to opravdu mezi námi tady, mezi bezvěrci, tak oni takový musí být prostě. Muslim, který by teďka dával najevo nenávist, vlastně nám přímo, tak je špatný muslim, protože on vlastně neprochází tou správnou fází toho, té islamizace, protože momentálně u nás probíhá ta fáze islamizace, která se říká, jak jsem říkal, už taky je přetvářka. Oni se zatím musí přetvářovat a jich tady příliš málo, jo, na to, aby oni si mohli dovolit to, co si už můžou dovolit třeba na západě, kde už mají prakticky tam už v Německu, ve Švédsku, v Belgii a já nevím, v Holandsku, tam už mají jistotu prakticky, že to mají islamizovaný území. Tam už se nemusí přetvařovat, tam už to nepotřebují, tam už třeba jenom lokálně, ale tam už si tvoří ty svoje geta, tam už se můžou chovat po svým. Jo. Ale tady si to ještě u nás příliš dovolit nemůžou, ale ono na to taky dojde v momentě, kdy tady budou mít ty svoje geta. V momentě, kdy dojde na určitý procento. Slovanka, blogerka z blogu Vox Populi je naším hostem na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se podíváme nejenom na tento institut Al-Taqiya, ale podíváme se právě na ty hodné muslimy, kteří se integrují v západní Evropě. Bude to velmi zajímavé, velmi šťavnaté. Hezký večer. Slovanka, blogerka z blogu Vox Populi je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My jsme tu stále opět po písničce, vás tu zdravíme. Ta propaganda je všeobjímající. V médiích se masírují lidé ohledně třeba Barmy Myanmar. To je další věc, které bych se chtěl teď věnovat. Z Barmy Myanmar se totiž vyhání ti hodní utlačovaní muslimové těmi zlými Barmany. Ano, Barmany. Barmany, oni jsou všichni Barmany. My tady na to musíme mít školu a oni stačí, když se narodí v Barmě, už jsou Barmany. Tak. Vyhází se z Barmy. Ale ta realita je naprosto jiná, než to, co se nám snaží předkládat v médiích. O co tam vlastně jde s těmi Rohingy, takzvanými? No, tak ti Rohingové vlastně, ti tam takhle, jenom aby měli lidi představu, že spousta lidí vůbec neví, jak to v té Barmě vypadá. Takže tam je 5% muslimů zhruba, no, neustále prakticky. Tím, že zbytek jsou buddhisté a hinduisté. Ty buddhisté a hinduisté si tam bez problémů koexistují, nemají s tím vůbec sebe menší problém, ale problém je tam ta pouze 5% muslimská menšina. Tam de facto dochází k tomu, že samozřejmě ta menšina, tak jak všude jinde si všimáte, muslimové se koncentrují na jednom místě, že snaží se držet při sobě, no a vyvražďují tam
ty hinduisty, buddhisty, ty místní, prostě ty nemuslimy. A opravdu jsou to zrůdnosti, já doporučuji, kdo nezná ten blog, neviděli jste, doporučuji, tam máte obrázky, mám tam k tomu článek, co ti milí, hodní muslimové, rohingové, případně teď tam teda lezou spíš Bengálci, jo, teď tam dělají problém Bengálci, protože rohingy se jim podařilo vyhnat, jo, z větší části, a ti už se tam nevrací, protože oni opravdu opláceli stejným, jo, ale jako prostě tak to má být. Já tomu říkám, oni začali první, ale ti muslimové, oni nedokázali žít v míru s ostatníma. Takže z Barmy je vyhnali a teď jim tam lezou z Bangladeše Bengálci. No a dělají tam vlastně to, tež jsou ti rohingové. Pořád ale se tam drží tady těch 5% populace těch muslimů a není s nimi klid prostě. Není to, já když to řeknu takhle, vypalují jim buddhistické chrámy. Samozřejmě je tam i několikrát tam zapálili přímo zaživa ty mnichy. Ano. Přepadají vesnice, pozabíjí třeba celou rodinu, setnou jim hlavy, nebo je upálí zaživa. Jo, prosím vás, jako kdyby se to dělo třeba vás, jako vy byste se nebránili, jako divíte se, že oni se potom třeba zrání taky silou, tam to jinak nejde. Jo. Takže a potom, protože to prostě muslimové musí být všude prezentovaní jako ti hodní, tak oni nám to tady potom ty mainstreamové média podají jako tak, že teda ty zlí v té Barmě, oni jsou tam zlí a oni ty chudáci rohingové a vůbec muslimové tam, jo. To jsou prostě chudáčci, kteří jsou utiskovaní, jo, utiskovaná menšina. Ona je to menšina, ale velice agresivní menšina. A tady právě bych chtěla upozornit na jednu zajímavost. Jo. Podívejte se, tady zase, proto jsem taky dala třeba tento článek k sobě, protože někdo si řekne, proč dávám příklad z Barmy. Protože oni jsou obklopeni těma muslimskýma zeměma a jim tam vlastně dělají teď největší problém muslimové z Bangladeše. Jo. A teď si představte, že třeba u nás by byla situace taková, že my budeme brzy obklopeni dvěma chalifáty německým a rakouským. Prostě budeme. Jo. Tam prostě to jinak není možný, tam to nemůže jinak dopadnout. A i kdyby u nás ještě jsme nebyli islamizovaní, tak co myslíte, že se bude dít, protože oni budou chtít další území. Tak jak mají zájem o to další území tam, v tu Barmu, prostě snaží se to tam islamizovat opravdu ze všech sil, tak stejně tak budou chtít islamizovat i tu Evropu. Takže to je jenom taková paralela, abyste si pochopili, že i tady to tak jednou bude, abyste si tady nedělali iluze, že my tady budeme nějaká výspa mezi chalifáty, prostě taková jakoby nemuslimská, nebudeme prostě. No, ono tady je právě na tomto příkladu vidět krásně, jak tam ještě v Barmě dokážou bojovat za svou rasu a chránit si svůj prostor, čehož my tady v Evropě nejsme schopní. A jedním takovým důkazem naprostého zmaru je Velká Británie. Samozřejmě islamizovaná města, islamští starosté a tak dále. To tady nebudeme rozebírat, těch konfliktů a záležitostí je tam opravdu moc a moc, to každý ví v podstatě, kdo nás poslouchá. Ale ve Velké Británii byl takový zajímavý incident nedávno, kde v rámci toho incidentu muslim spáchal vražedný útok na 3 homosexuály. Ale místo odsouzení toho útoku se zdejší homolobby, takzvaná, zachovala naprosto nepochopitelně. Co se tam vlastně odehrálo v Velké Británii v rámci tohoto konfliktu? Ano, takže samozřejmě to už jste asi slyšeli, je to tak zhruba ani ne 2 týdny, kdy došlo teda k útoku v Readingu v Británii a v parku došlo teda k ubodání 3 homosexuálů, kteří tam byli pravděpodobně, neví se to jistě, to není nikde potvrzeno, že předtím tam probíhala pár hodin předtím ta demonstrace BLM a pravděpodobně buď tam byli nebo tam seděli náhodně, to už není důležitý, no a přišel tam. Pili tam pivo, ale mě fascinuje, jak on to mohl poznat, že to byli homosexuálové, nebo to byla náhoda. No a možná, že se tak k sobě nějak chovali, že si se k sobě tu tam nikdo jako neříká. Podle toho, co jsem četla teda ty zdroje, tak seděli na trávníku, jo, takže mohli se tam nějak objímat, těžko říct, jako my nevíme, jako, jo, co tam bylo. Ale asi tam měli nějaký, asi tam doprobíhalo, docházelo k něčemu, nějakým dotykům nebo něco, že si to odvodit, jo. Takže pravděpodobně vytipovala právě proto, bych to tak řekla. Já to tak ale pobodal několik dalších lidí, jo. Pozor, on tyhle ty 3 ubodal a pak pobodal několik dalších, takže šel i po dalších lidech, no a tyhle ty 3 homosexuály ubodal. A vlastně možná ještě teďka trošku odbočím tady vlastně v reakci na to, pak to už jste asi taky zaznamenali, že nad tím fotbalovým stadionem proletěl a vlastně nápis White Lives Matter Barnley. Mm-hmm. A to bylo vlastně jakoby reakce na to, na ty jejich, to už ale nebudeme tady kolem toho, to už jste určitě slyšeli, ale já bych teda upozornila na tu reakci té homoloby, takže to byla nějaká tam
místní britská homolobby a ta reagovala okamžitě tweetem, že teda je to strašná tragédie, že vlastně zrovna v jejich komunity tam zemřeli, ale napsali, že co jim ale vadí, jsou ty islamofobní výroky a že okamžitě by se s těmi xenofobními a islamofobními výroky mělo přestat. Jo, a že to jim strašně vadí. No, takže nad tímhle jsem vlastně pozastavila muslimská komunita, oni se nepozastavili nějak jakoby v té poznámce příliš nad tou smrtí. Oni jenom tak je nám líto, ano, ale prostě nám hlavně vadí tady ty islamofobní výroky, protože to udělal muslim. Pane bože, ale jako pro muslima homosexualita je jeden z nejhorších hříchů, jo. Takže logicky prostě oni v 10 zemích dokonce ještě mají stále zákon, kdy je vlastně za homosexualitu trest smrti, jo. V 10 muslimských zemích, z nich některých třeba z takového Somálska nebo z dalších některých pořád proudí do Evropy vetřelci, takže není možný jako být homosexuál a odsuzovat islamofobii, no pojď, jsou to totální idioti, já to jinak nedokážu říct, ta homolobii. A nebo prostě už v rámci politické korektnosti neví co by, jo. Ale prostě to jsou přesně ty sebedestruktivní chování těch sluníčkářů, jo. Že oni de facto podporují na jedné straně tady tu homolobii a tady ty LGBT a nesmysly, ale přitom na druhou stranu podporují muslimskou invazi ve velkým, jo. Bojují proti islamofobii, ale neuvědomují si, že ten islám je přesně to, co je, jim chcete tu jejich komunitu zničit, prakticky zlikvidovat, vyvraždit. Protože kdo bude první, když se islamizuje území? První budou na řadě konvertité. To už i sami muslimové, teď bylo několik výzev, že muslimové musí provést závěrečný džihad Evropy a několikrát vyzvali, první, kdo musí být zabit, budou konvertité. To jsou ti muslimové, co vlastně jakoby jsou chladní, jsou vůbec nevyznávají islám. Jo? Pozor, to, takže když někdo znáte třeba muslima, co vůbec nechodí do mešity, kašle na to, vůbec se o islám nezajímá, ale je prostě rodem muslim, narodil se jako muslim, tak to je pro ně konvertita. I když jako není nekonvertoval nikdy oficiálně, ale prostě pro ně je to konvertita, ti mají přijít na řadu jako první a potom hned jako dalším přijdou na řadu homosexuálové. Pokud by se někde teda jako docházelo, i takhle to dělal islámský stát, ISIS taky. Oni prvně pozabíjeli ty nemuslimy a když někde obsadili území a pak pozbírali homosexuály, pokud na nějaký přišli a zházali je ze střech nejvyšších budov. Jo, takže přesně takhle ten scénář oni mají nastíněný tady. A dokonce já tam mám i několik videí, kde přímo takhle jako hovoří ti muslimští představitelé. Tam dokonce nedávno, je to pár dnů, co vyšlo v televizi muslimského bratrstva, vyšel návod na to, jak zabíjet homosexuály. Ano, přímo tam je návod. Co všechno teda jako, když teda uvidíte homosexuála, co máte dělat. Jo, a tam dokonce nějaká muslimka v hijabu samozřejmě popisuje. Takže když uvidíte dva muže spolu a uvědomíte si, že jsou to homosexuálové, no tak co musíte udělat? No a pak začne popisovat, jak je chytit, co jim udělat a pak že teda buď je upálit, nebo je ukamenovat, nebo je zhodit z nejvyšší skály, nebo z nějaké vysoké budovy. Jo. No prostě tady tohle přímo, ano, takhle v televizi vám dávají návody, jak zabíjet homosexuály. A pak Británie homosexuálové brojí proti islamofobii. No tak jako zase vám to normální? Jako prostě hlava nebe. Ne, to je šílenost. Jo. Takže toto jsou další, to já právě tady na ty rozpory upozorňuji strašně dlouho těch sluníčkářů a těch, že prostě na jedné straně oni velice podporují tady tu invazi muslimskou. A čímž přímo vlastně jdou proti tomu jejich podpoře vlastně LGBT, dá se říct, jo. Oni na jedné straně tvrdí, jak jsou pro homosexuály, jak jsou pro jejich, já nevím, nějaký sňatky a tak. Ale na druhou stranu těma muslimama, kterým se natáhají, akorát vyvraždí, že to je tak jako jediný, co můžou. Takže... Já bych měl takový nápad, pojďme udělat Prague Pride, anebo LGBT Pride, průvod homosexuálů třeba v Riádu. Ano, ano, ano. Jo, v Saudské Arábii. To bylo úplně luxusní a uviděli bychom, jak jsou tolerantní. Přesně tak, nějaký Riád, klidně stačí i třeba Kábul nebo Mogadišo, tam by vám tohle to... Když se nemusí kupovat prostě vás obousměrnou letenku, jo? To by bylo úplně zbytečné, bych řekla. Ušetří. Ještě by prstíčkem hrabale a stýskalo by se jim po svobodném vysílači. Tak, pojďme na další téma, další případ v Řecku. To je totiž případ, ten v podstatě odhaluje stopy afgánských běženců, kteří jsou využívaní k transportu drog do Evropy, k pašování drog do Evropy, protože jeden takový uprchlík v utečeneckém zadržovacím centru na řeckých ostrovech se předávkoval heroinem, prosím pěkně. Těžko jim tam budou prodávat heroin třeba,
ani Lékaři bez hranic, že by jim tam prodávali heroin, to je těžko, že jo, jako husky na krámě. Ten heroin si zřejmě přivezli a ty kontroly asi nebyly tak důkladné, nevím, nebo co se tam vlastně přihodilo, jak se vůbec dostalo k těm drogám. Takhle, já si osobně myslím, že tam kontroly nejsou vůbec žádný, jakože ne, že důkladné, ale tam prostě nejsou kontroly. My víme sami, jak oni prochází jedny hranice za druhýma, aniž by je kdokoliv kontroloval. Hlavně, že 90% z nich nemá žádný doklady. My jsme je ztratili, nestratili mobily, nestratili drogy, že? To nestratili nějak, no a nestratí určitě ani ty kreditky, co dostávají od EU a od dalších podvratných organizací. Takže to je další věc, ty drogy, to se zjistilo víceméně náhodou. Tam totiž, abychom přišli na začátek vlastně tady toho, co tam probíhalo, tak jedná se o ten největší tábor na ostrově Lesbos, tábor Moria. S tím jsou obrovský problémy už dlouhodobě, jo. Tam teda vlastně už dlouhodobě probíhají kolem toho tábora rabování domů místních obyvatel. Vzničili jim tam několik olivových hájů, to byly tisíce olivovníků, buď pokácených, vypálených, kradou jim tam domácí zvířata, přepadají, dokonce v nějaké další vesnici tam pobodali místního občana. Většinou mezi sebou rvačky na nože i dokonce s mrtvýma, už tam proběhlo několik takových rvaček, jo, takže oni se i mezi sebou nesnáší ti muslimové vzájemně, jak jim třeba Afgánci s Iráčanama se porvou. Nebo tam bylo totiž řežba, a to nevím, možná to bylo na Kiosu, nebylo to na Lesbu, ale bylo to na Chiosu tedy, a tam se řezali zase Afgánci s Afričany a Pákistánci s Afričany a tak dále. Vlastně. Ono bylo i na tom Lesbu bylo taky, tam se Afgánci zase tuším s Iráncema, nebo teď nevím, teď, ale bylo to, nebyli to Afričani, byli to Arabové, mezi sebou se nějak tam pobodali, ale teďka nevím, nebo ne Arabové, ale tady prostě z toho Blízkého východu to bylo, nebyli tam Afričani, v tom nefigurovali, už si nechci říct tam nějaký dezinformace, ale vím, že určitě, že v tom figurovali Afgánci a ještě nějaká národnost, pobodali se, byli tam 3 mrtví dokonce. Bylo, potom řekli, že teda nesmí, protože to pobodání, to tam většině řeší, tam řeší pobodání pomalu každý měsíc mezi něma, jo. Takže nakonec se rozhodli, že teda tam udělají razy a je tam přísný zákaz bodných zbraní. Prostě oni můžou mít maximálně tak příborový nůž na nějaký namazání něčeho nebo tak, ale nesmí tam mít prostě žádný bodný zbraně, žádný nože. A takže tam došlo k nějaké prohlídce, aby zjistili, že tam nemají nějaké zbraně, nože, takže tam byly několika, protože tam je tam opravdu, to jsou desítky tisíc těch vetřelců, co tam žijí. A teďka oni tam vlastně asi 3 dny prováděli už ty prohlídky. No a mezi tím se tam objevil ten mrtvý Afgánec, to byl 16-letý kluk teprve. Zjistili, že se předávkoval, takže nechali teda ho odvést k pitvě, on tam byl teda s rodiči údajně. A takže pravděpodobně brala celá rodinka, bych to tak typovala. Protože podle toho, co jsem se teda dočetla, tak je tam snad 1/3 lidí dospělých už závislých plně na heroinu. Takže potom při té vlastně razí, kdy tam hledali ty nože, tak mimo nože našli u jednoho taky heroin a elektronickou váhu. Jo? Takže samozřejmě jim bylo jasný, o co jde. To byl tam hlavní distributor zřejmě mezi těma místními Afgáncema. No ale pokud to našli u něho, tak samozřejmě lze předpokládat, že takových zásobených heroinem tady chodí po Evropě spousta. Že jo. Takže viděli jste určitě ty záběry Afgán, tady těch, já nevím, to nejsou, no hlavně Afgánci, tam jsou teda Afgánci, Pakistánci nejvíc, pokud vím, z Iráku a trošku něco málo Sýrie. To se teda zjistilo, když se zjistilo, kde tou balkánskou trasou táhne aktuálně, tak opravdu jsou tam nejvíc Afgánci a následování Pakistánci. Tam v tom Afghánistánu opravdu, nejenom, že ten vlastně jsou největší pěstitelé opiového maku, že na světě, ale tam vlastně se vyrábí i ten heroin a lze předpokládat, že jednou z cest budou i ti Afgánci, kteří vychází do Evropy. To určitě. I když možná nebudou asi teda hlavní, dá se spekulovat, jaká je ta hlavní cesta, myslím, že to všichni tušíte, protože je tam jedna poměrně čila afgánská mafie, která vlastně rozprodává po Evropě nejen drogy, ale taky zbraně, že? Takže dá se domyslet, odkud asi pochází většina drog.
Mali, jaká základna je v Kosovu a odkud se to dá, že jo? Takže tam, styl. Tam se jedná i o to, že česká armáda hlavně potřebuje hlídat Tamaková pole. Přesně, ale, protože tolik, kolik jich je tam teď za tu dobu té okupace nějakých těch 19 let, tolik, kolik tam ještě neměli, teda takovou plochu ještě tam neměli nikdy. Takže ano, tam je předpoklad, že ty Afgánci asi nějakou tu dávku tam, je možný, že právě díky těm drogám prochází dál, protože cestou to třeba i rozprodávají, jo, že cestou, tam třeba dokonce jsem četla někde stížnosti, že do roku 2015 vůbec tam na těch ostrovech nevěděli, co jsou drogy, tam se vůbec heroin neobjevil, tam byly takový klidný místa, když tam jezdili turisti, tak prostě nikdy ty drogy tam nějak nefigurovaly. A teďka už tam začínají mít i místní mladí jako problémy s drogama. Jo, takže to je další věc, že tam i ti Řekové jsou naštvaní kvůli tady tomu. Takže. Slovanka, blogerka z blogu Vox Populi je hostem na svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní budeme pokračovat. Podíváme se do našeho sousedního Německa. Slovanka, blogerka z blogu Vox Populi zůstává naším hostem u nás na svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Mohli bychom pokračovat do našeho sousedního Rakouska. Já jsem před písničkou omylem řekl, že se podíváme do Německa. Do Německa dojdeme samozřejmě také, ale teď se podíváme do Rakouska, protože tam se v minulých dnech v celé kráse ukazuje výsledek toho tavícího se multikulturního kotle. Tady se totiž porvali Kurdové z Turky. O tom jsme vlastně mluvili v našem předchozím, myslím, že prvním vstupu nebo druhém vstupu. Kurdové, do toho se přemíchali Turci a do toho se ještě přidali teroristé z Antify. To je takový guláš bramboračka, nikdo by se v tom skoro nevyznal. Člověk by se v tom opravdu ztratil. Co se tam vlastně odehrálo v Rakousku ve Vídni? No, tak tam začali vlastně prvně jenom ti Kurdové s těma Turkama. To bylo vlastně první večer. Co jsem teda o tom tak se dočetla na rakouských médiích, tak vlastně prvně jenom ti dva nějak se mezi sebou. Tam opravdu byly jenom tady potyčky, ty jsou tam totiž poměrně častý. No, oni se samozřejmě spolu nesnáší už tak a to je vlastně ta... V podstatě to bylo i v tom francouzském Dijonu, že? Tam byla ta samá řežba. Čečenci zase. No v Dijonu tam šlo o něco jiného, tam to byly zase Čečenci s Afričanama, z té severní. Ano. Tam to bylo trošku něco jiného, jo. Protože Kurdové s Turkama, to je zase trošku jiná záležitost tam mezi něma. Takže tam se vlastně porvali prvně Kurdové s Turkama, no a potom vlastně tam byla ohlášená demonstrace BLM. No a to už tam zase se přidala Antifa. Antifa se přidala na stranu Kurdu. No a další věc, ti Turkové tam ještě navíc byli přímo členové takzvaných šedých vlků. Jo, ukazovali to. Šedí vlci, to dokonce na jejich vystoupení, nebo respektive na jejich schůzi se objevil v roce 2019 i Recep Tayyip Erdogan, a to je v podstatě teroristická organizace. To je teroristická organizace, dokonce v některých islámských zemích je i zakázaná. Jo, akorát teda v Turecku tam to nějak tak jakoby akceptují, že tam to dokonce podporují. Takže... Podporují, no. Ano. Takže tam vlastně se začaly potyčky prvně teda mezi tou komunitou Turků a Kurdů, no a potom vlastně se k tomu přidala ta Antifa, tam udělala ten správný bordel už. Jo, tam, aby to teda mělo ty grády, tak ještě ta Antifa tam byla potřeba a ta se teda přidala, jak už jsem říkala, na stranu těch Kurdů, no a potom se to dokonce zvrhlo tak, že to už nebylo jenom v té čtvrti Favoriten, což je ta čtvrt, která je islamizovaná už plně, to už je vlastně takový menší chalifát, a že tam už snad platí jenom právo šaria. A z té čtvrti se to pak přeneslo dál do metra a dokonce na nádraží tam. No prostě opravdu přeneslo se to i dál, ty potyčky. No a dokonce několik nocí to tam trvalo teda. Jo, to nebylo jakoby jednorázově, ale trvalo to tam nějakou delší dobu. Údajně se to teď tam má nějak řešit, ale já moc nevěřím. Já jako, co mám informace z našeho tisku o tom, jak to tam v tom Rakousku je, jak to tam řeší ta vláda a co mám informace interně jako od lidí, co tam opravdu žijou, tak to je absolutně, zase jsou u nás trošku jiné informace, jo, takže já nevím teďka, co spíš jako, protože kdo tady četl, že Kurz tam něco řeší, on tam nic neřeší, on tam vůbec nic neřeší, jo, jenom tak, aby to byli, lidi věděli, to, co se tady u nás píše a že všichni horují, jak to ten Kurz tam pěkně řeší, tak on to tam vůbec neřeší, naopak, co jsem teda měla možnost slyšet, tak je to tam spíš pořád horší, jo, nic se tam jako protože ono v té Vídni ani nic nevyřeší, protože ve Vídni to je něco jak Praha, tam si prostě volí socany, jo, v té Vídni. Jasně. A tam je i podle toho, to tam vypadá, však jako když už jsme teda u té Vídně, abych takovou perličku, taky jsem o tom nedávno psala, tam právě nedávno došlo k tomu, že na radnici vídeňskou jim vtrhl muslim a s benzínem a prakticky nepromluvil nic jiného, než celou dobu křičel Allahu Akbar.
Allahu Akbar, jo. A valil kolem sebe ten benzín, jo. To se stalo, je to asi týden, jo. Takže to tam prostě mají takhle jako veselé docela, jo, v té Vídni. To už je totálně islamizované místo, jinak jako když jsme u toho Rakouska, tak musím upozornit na jednu věc, že možná to vůbec netušíte, ale Rakousko má na procenta nejvíce muslimů, pokud nebudeme počítat teda Balkán, jo, pokud budeme počítat tu západní střední Evropu, tak má nejvíc muslimů na počet obyvatel, jo. Má už 10% muslimů, což se říká, že hranice, přes kterou prostě tam už není možné se ta islamizace bez nějakého boje, bez nějakého násilí vůbec jako by, jo, tam od ní nějakým způsobem se odpoutat, nebo jo, a tam se vlastně nic ani neřeší, tak úplně oni sem tam zavřou nějakou mešitu, ale to ně to vůbec nestačí, to jsou ty nejradikálnější a to jenom tak, aby prostě lidi neřekli, ale podle toho, co jsem slyšela, reálně se tam neděje vůbec nic. Jo. Naopak tam ještě zavedli dokonce ve firmách, co mám informace, kvóty, že tam musí mít určitý počet muslimů, určitý počet barevných ty firmy. Jo. To čekám, že bude brzy i u nás. Jo. Tam už opravdu mají kvóty, jo, v těch firmách na tohleto. A jako nevidím, že by to tam nějak vláda měnila. Jo. Tam jsou zase ti zelení ve vládě, to nezapomeňte. Jo. Takže ti to tam taky asi docela ovlivní, tady tyhle záležitosti. Hlavně noste roušky, přijde druhá vlna. To se tady bude řešit v podstatě a ty záležitosti ohledně islamizace, to se řešit nesmí, nebo respektive nemá. Přesně tak, oni tady řeší to, co vůbec jako pro nás není nějaká hrozba. To tady samozřejmě potřebovali taky lidi odvést pozornost, aby si nevšimali, co se děje jinak. Protože já jsem celou tu dobu, kdy nám tady snažili se odvádět pozornost, vůbec nezapínala žádný ty naše mainstreamové média, vůbec mě to nezajímalo. A co sledovala, co se děje úplně mimo nějaký koronavirus, to mě vůbec nezajímalo, jo, přiznám se. Sledovala jsem úplně jiný zprávy a ono z toho dělalo poměrně hodně. Jo. Takže lidi by se měli naučit sledovat trošku něco i jiného, jako trošku se dívat i mimo, protože často hodně záležitostí vede k tomu, jenom aby odvedli pozornost. První, co si musí každý uvědomit, že mainstream je od toho, ne aby nás informoval, maximálně možná o tom, jaký bude počasí, a ani to jim moc nevychází, ale mainstream je tady především o to, aby vám manipuloval vaše myšlení, aby vám manipuloval, aby prostě vám podsunul, co si máte myslet. A to kolikrát třeba i, když máte pocit, že třeba já tomu nevěřím. Oni ví, že třeba některým informacím, nebo že si to přeberete po svým. Prostě oni mají každýho manipulovat do toho, kam manipulovat potřebují a většinou se jim to podaří. Jo. Tam je proto potřeba dávat na to trošku pozor a dívat se většinou na něco úplně, to, pokud se vám podaří, pokouší podsunout, podívejte se tady koronavirus a nějaký čísla tady a tady nesmysly a to, všímat si toho vůbec, jo, to jako vím, že spoustu lidí tohle oblblo, jako vím, že to oblblo i lidi, o kterých bych to neřekla, ale nevšímat si toho a dívat se, co se děje za tou clonou, kterou oni vlastně záměrně vytváří tady těma informacema. A v rámci té clony se podívejme na další informace. Příprava na džihad a islamizace Evropy pokračuje v plném proudu, protože třeba nedávno byli odhaleni dva muslimští uprchlíci v Německu, kteří měli u sebe jen tak po kapsách 1,1 milionu eur. To je zhruba, nevím, 27, 28 milionů, skoro 30 milionů korun, jo, jen tak po kapsách, dva, každý 15. Pro uprchlíka z bídy a chudoby poměrně běžná záležitost. Víte o tom nějaké podrobnosti? Ano, takže oni je chytli vlastně na cestě z Německa do Rakouska, jo, takže můžeme jenom spekulovat, kam to vezli, na co to vezli. Jako pokud jsem o tom něco zjistila, tak vím, že v Rakousku je třeba poměrně činná čečenská a kosovská mafie, která tam prodává zbraně. To je jenom tak jako pro představu, co tam mohli dělat. Jo? Takže to vím, že právě třeba i ta Vídeň je tím proslula. Mám známý, který prostě se stalo, že jim nabízeli dokonce, jo? Tady Kalašníkovi a tak. Jako, a to jsou lidi, co vůbec nemají s islámem nic společného. Jo? Ale takže opravdu vím, že to tam existuje, jo. Takže to je jenom taková jako spekulace, ale říkáme to spekulace, proč asi jeli do toho Rakouska, mohlo to být něco úplně jiného. Samozřejmě se předpokládá, že ty peníze byly z drog, jo. Takže i oni vlastně vypadali zdrogovaní. Jo, ten řidič měl 100% v sobě drogy, to poznali okamžitě. Takže zajímavý, ale co na tom je, tak oni je vlastně zatkli na chvilku, vyslechli je, no a co pak udělali? Oni je pustili, ano, oni je nezavřeli, oni je nedali do vazby, přestože nedokázali nějak věrohodně vysvětlit původ 1,1 milionu eur. Jo? Oni to nedokázali vysvětlit, ale přesto je prostě pustili. A teďka kam si šli, těžko říct, jo? Kde skončili, ale jako pochybuji, že budou čekat na to, až si pro ně přijdou někde. No, ti už zapadli někam do nějaké komunity, někde možná úplně jinde, možná už nejsou ani v Německu, jo. A pokud vím, tak ono vůbec někoho chytat v těch jejich
getech je docela problém, jo. Jako nedávno jsem četla, jakým způsobem to tam probíhá, že tam na policii ty vyběhne 200 členů toho arabského klanu a toho rodinného klanu a jdou proti ním, takže tam opravdu není legrace jako někoho chytat v těch jejich getech, takže oni policajti se tam dokonce bojí jezdit, tak tam nejezdí radši. Ano, ano, to se podle mě zamete, prostě tady ty případy se tam, pokud vím, tak ocenu se to většinou nakonec nějak to vyzní dostracená. Drachy zabavili, co s tím bude dál, to těžko říct, ale opravdu tady zaráží na tom, tady to, že je pustili. Prostě i když zjistili vlastně ten jeden měl v sobě drogy, prostě vyslechli, pustili a s tím, že teda dál bude ten případ projednáván, takže tady opravdu už pak bych zacházela do spekulací, proč to vezli, to tam nikde nebylo, oni to sami samozřejmě neřekli, odkud ty peníze vzali, oni si co si tam vymysleli, údajně to znělo velice nevěrohodně, ty důvody, a na co to měli ty peníze, opravdu zase bych mohla spekulovat, ale zase bych mohla odkázat na to, že před časem se dělala zátah právě v Duisburgu v jedné takové zóně, kde žijou ty klany, ty arabské klany, hodně jsou tam Marokánci a další tady z té severní Afriky. A oni tam chytali dva mladý kluky, byl to odstupem asi pár dnů po sobě, 18-letý a oba už byli recidivisti, mnohonásobní recidivisti, ano, oni měli přes, já nevím, kolik, 30-40 zatčení už za sebou ve 18 letech, jo. Takže poprvé byl jeden byl začený poprvé 12, další ve 13 letech, jo. Takže a to já myslím, že dřív nebyli zatčeni jenom proto, že prostě ty mladší tam ani nechytají, jo. Takže tam už se opravdu učí tady té kriminalitě od malička. No a potom, když je zatkli, tak ty rodiny klany jejich, ty se naštvali a napsali jim prostě té policii výhrušku, že okamžitě musí pustit, jinak jako zabijou kohokoliv, kdo tam přijde, jakýkoliv kafir, který přijde na jejich území, bude zabitý, že to je jejich území, ta čtvrt. A že mají 2000 kalašníkovů připravených, ano. A mají samozřejmě i veškerou munici potřebnou a tak dále, takže pokud to je opravdu pravda tady to, co oni napsali, že mají těch 2000 kalašníkovů, no tak pak se ptám, kolik mají v těch dalších no-go zonách, v těch dalších getech, co tam jsou po celé západní Evropě, jo. Tady můžou být to opravdu musí početně do milionů, jo. Já si nedovedu představit, co tam ještě musíme za další munici, jo. A tady opravdu bych, myslím, že jsem nebyla tou spekulací o tom, že si tam jeli pro zbraně daleko, já si to myslím, jo, je to takové, ale jak říkám, je to opravdu jenom taková spekulace, protože mám informace o tom, že opravdu do Rakouska se jezdí nakupovat od Čečenců a od těch kosovských Albánců zbraně, takže mohlo to být ono. Ano. My jsme se tu bavili o Řecku, o Rakousku, o Německu, o Velké Británii, o Francii. Nicméně naší pozornosti mohlo uniknout a tím bychom možná mohli zakončit náš dnešní rozhovor, že vznikl nový práskačský a udavačský odbor v České republice. 9. oddělení obecné kriminality policie České republiky se přeměnilo na samostatný odbor extremismu a terorismu. Odbor extremismu a terorismu. Ten odbor čítá 31 lidí a je to další práskačský odbor na lidi, kteří diskutují na internetu. Oni budou špiclovat a šmídovat lidi, kteří diskutují na internetu. A přibyl tak další odbor do už celkem slušné udavačské sítě práskačů, kterými jsme už od malinka opovrhovali, pohrdali jsme jimi a vytěsňovali jsme je na okraj společnosti, na okraj part. A dnes se z toho přímo dělá profese skoro až čestné povolání. Takže být udavačem, práskačem je dnes ctnostné, vážené, vznešené povolání, skoro jako farář v kostele třeba. Nicméně, co je to za oddělení? Čím se bude zabývat? No, bude se zabývat právě tady, doslova by se dalo říct slovem xenofobu, islamofobu a extremistů, jak oni tomu nazývají. Že? Takže míní se zaměřit hlavně na internetové diskuze. To znamená, oni se doteď, pokud jsem to pochopila, tak se doteď zaměřovali spíš na ten Facebook. A teď se mají zaměřit na diskuze kompletně. To znamená, co jsou různě články na těch serverech, kde jsou potom pod články diskuze, tak na ty se víc zaměří, protože doteď se na to příliš nikdo nezaměřoval. Jo. Takže podle toho, co jsem teda o tom pochopila, by se měli zaměřit tady na tyhle ty záležitosti. Navíc teda ještě bych chtěla upozornit, že to může být taky založené v souvislosti s tím, co chystá Evropský parlament nebo Evropská komise, vlastně pod vedením Jourové, tím se už chloubila Jourová, že vlastně v prosinci má opravdu ta cenzura hodně přitvrdit.
Jo. Ona to teda řekla tak, jakoby ona to teda tak nějak obkecávala, že musí posílit boj proti dezinformacím a to tak, že teda bude muset ten provozovatel toho, dneska, když něco napíšete, tak jako na to nesete svou odpovědnost vy, že to napíšete. Ale teď už to nebudete vy, nebo když napíšu třeba já něco na svůj blog, já si za to nesu zodpovědnost. Ale pak už to nebudu já, ale bude to ten, kdo mi ten prostor na tom blogu poskytl. Rozumíte? Takže pak oni to chtějí udělat tak, že budou trestat, nebudou trestat ty, kdo to napíšou v prvé řadě. Ten taky samozřejmě, ale trestaný bude i ten, kdo ten prostor pro to poskytl. To znamená, kdo provozuje ten web třeba. Jo? A kdo tam to je nenápadné právě proto, aby ti poskytovatelé a provozovatelé webových serverů a platform eliminovali ty diskuze, vyply všechna ta fóra, aby lidé nemohli svobodně diskutovat, protože oni nebudou chtít nést samozřejmě odpovědnost za to, že je nikdo může zažalovat. Oni nemůžou sledovat za 4 hodin denně, kdo tam co píše o čem a jak by to mohlo vyhodnotit. Takže to je v podstatě nenápadná metoda, jak zlikvidovat všechna svobodná diskuzní fóra na internetu. Přesně tak. Oni by vlastně tímhle chtěli eliminovat úplně diskuze, anebo zavést to tak, že to bude podobné jako třeba diskuze na Novinkách. Že si tam prostě budou mít někoho nasazeného, kdo jim to bude neustále hlídat. Jo. A mazat. Ale ty alternativní servery jedou všechny vlastně zadarmo. Ty platí těm Jourová nedodává 5,1 milionu eur. Jo? Takže ti prostě nebudou platit někoho, kdo jim tam bude 24 hodin denně hlídat, jestli tam náhodou někdo něco nenapsal. Ale jednoduše se to prostě vypne ty diskuze. Já to tak vidím, že to nakonec tak dopadne, protože nebo budou přecházet prostě ti provozovatelé těch různých webů někam, nevím, potom odkud budou psát, protože tady má být postižený, je úplně jedno, kdo píše, tak pokud je prostě známý jméno toho, kdo to provozuje ten web, tak ten za to bude postižený. Takže já to spíš vidím, takže opravdu tam budou ty diskuze asi budou úplně zakázané, nevím, nedokážu si to teď představit dost dobře, jo, jak to bude vypadat. Protože, anebo prostě budou upozornění ti, co tam budou diskutovat, ale i tak, oni si nesou odpovědnost, dneska nese zodpovědnost ten diskutující. Ale pak právě to bude to, že ponese zodpovědnost už ten, kdo tu platformu poskytne. Tam se jedná i o komisi, o stálou parlamentní, nebo sněmovní, pardon, komisi pro boj proti hybridním hrozbám a dezinformacím takzvaným, kterou právě inicioval Jakub Janda z Evropských hodnot, Hana Langšádlová z TOP 09, anebo právě Věra Jourová, eurokomisařka. A právě pro tuto komisi hlasovalo i SPD, Tomio Okamura, jedním hlasem jednotně, což nám dává nahlédnout a tušit na ty rozměry, jakým se to bude ubírat i v rámci internetové diskuze, platform a tak dále. No, tady já si myslím, že to spíš bude tady ta komise, nevím, to mi tak připadne, že to bude spíš jenom taková, jakoby, jak říkáte, parlamentní komise, co jsem slyšela, má tam být z každé politické strany, která je teda, takže z 9 stran, které tam jsou zastoupeny v parlamentu, jeden člen z každé strany. Ano. Ale já bych řekla, že to bude jenom něco jakoby nadstavba CTHH stávajícího ministerstva pravdy. Mně to tak přijde. Protože to už vlastně vykonává tu hlavní špinavou práci, bych řekla, že vykonává to ministerstvo. Tam bude vlastně 9 těch poslanců. A je těžko říct, jako čemu se budou věnovat. Já bych to řekla takhle. Bude záležet vždycky na tom, kdo bude u vlády. Protože hybridní hrozba může být na jedné straně to, že vám někdo útočí na nemocnice, že vám někdo, nebo může být hybridní hrozba třeba to, že si tam někde vyzbrojují tajně islamisté, ale hybridní hrozba někdo může říct třeba jako Jourová, že největší hybridní hrozba jsou ti, co píšou někde něco na internetu. No, největší, my jsme třeba ta největší hybridní hrozba pro ně. A ne islamisti. Takže tady opravdu bude záležet na tom, kdo to jak pojme. Jo. Protože ta hybridní hrozba má tak strašně široký pojem. Jo. Ale my víme, na co se využívá v současné době. Ministerstvo vnitra, když se podíváte do jejich zpráv, tak se zabývá, dá se říct, 90% zprávy se zabývá xenofobii, islamofobii, extremisty, samozřejmě ne ultralevicovými, to tě mě nezajímají. Jako nějaká antifa a tak, že? Ale zajímají se prostě o ty lidi, co mají ty názory, co se dneska nenosí. Nezajímají se vůbec o islámu, tam snad bylo jeden řádek, jo? Že tady je islámská komunita v pořádku. Přitom si přečtete jindy u třeba na serveru pana Lhotěna, že který tu komunitu sleduje docela podrobně, že je mnohem radikálnější než kdy předtím. Jo? Ale tohle jaksi tady to ministerstvo pravdy nevnímá vůbec.
Takže my víme, že v současné době je prostě zaměřeno tady tím směrem. Jak bude ta komise, těžko říct. Jo? To opravdu, já si myslím, že úplně stačí to, co máme ještě stávající. Ta komise už bude, já nevím. To bude ještě na stavba a v podstatě bude posvěcovat ty procesy. Dovedu představit, ale vzhledem tomu, že tam máme nějakých devět poslanců, já bych tu komisi, já beru jako opravdu, asi možná to bude znít divně, ale to nejhorší beru ty elfy, protože těch jsou opravdu stovky. To jsou stovky špehů, šmíráků, kteří to ku podivu většina dělá úplně zadarmo. Prostě já vůbec nedovedu přeci představit, co to musí být zač nějaký bonzák, který úplně zadarmo, bez toho, aby ho někdo za to ještě platil. Ti, co jsou za to placení, tak to jsou taky špíny, řekněme si to na rovinu. Ale tyhle to dělají ještě zadarmo, to znamená, oni to dělají jenom pro samou radost, že někomu uškodí. Jo. A ty se opravdu vydrží hodiny hledat po nějakých těch sociálních sítích lidí, co jsou tam někde něco. Já proto taky nepoužívám Facebook vůbec. Jo. A oni tam hledají prostě tady ty různý komentáře a tak a udávají. Udávají o 106, proto taky už je spousta odsouzených. Že jo. Na to poslední dobou se docela dost už začalo soudit tady za to. Slovanka, blogerka z blogu Vox Populi, byla naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Slovanko, moc vám děkuju, že jste nám přinesla docela dost zajímavých informací v rámci Evropy, co jedná o Řecko, Německo, jak jsme říkali, Rakousko, Velká Británie, Francie a tak dále. Bavili jsme se tu samozřejmě o Barmě, o České republice nevýjímaje. Moc vám děkuju a budu se těšit někdy příště. No, taky přeju všem pěkný večer a určitě se ještě někdy uslyšíme. Budu velmi rád. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte na našem mateřském webu, to znamená Svobodného vysílače, anebo zavítejte na náš YouTubeový kanál a tady prosím klikněte na pravé horní tlačítko na obrazovce s nápisem odebírat, abyste odebírali tento kanál a stali jste se tak pravidelnými posluchači našich dalších příštích budoucích pořadů. Blíží se krajské volby, budeme dělat mnoho rozhovorů s politickými stranami různými. Můžete si sami udělat obrázek, koho je nejlépe ideálně volit. To by bylo všechno od mikrofonu a zdraví Vítek. Přeju vám příjemný zbytek večera. Ještě se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.